Ahoj děti, podíváme se na kapitolu 8, prázdný trojuhelník cvičení 1. Přečteme si zadání. Přečti, utvoř otázku, spočítej a napiš. Jdeme na první slovní úlohu a nejdříve máme číst. Jola má pět krmítek a Pepa má tři krmítka. Mám přečteno. Nyní utvořit otázku. Hmm, kolik má Jola a Pepa krmítek dohromady? Tak otázku bychom měli, teď to spočítáme. Takže abych vypočítal, kolik mají dohromady, tak to musím pět krmítek Joli přidat k ještě Pepu a ten má tři a dohromady pět a tři rovná se osm. Výborně mám spočítáno, čili na otázku, kolik má jola a pepa dohromady krmítek, můžu odpovědět. Jola a pepa mají osm krmítek. Bezva. Tak, vyměním si ještě pastelku a jdu na druhou slovní úlohu. U krmelce je osm kaštanů. Srnec ují. Pět kaštanů. Mám přečteno otázku. Hmm. Kolik zbylo u krmelce kaštanů? Hmm. Počítám. Takže bylo jich tam osm. Když ují, tak asi někde zmizí. Takže bez. Bez kolika? Bez pěti. Osm bez pěti rovná se tři vypočítáno, takže měl jsem otázku, kolik u krmelce zůstalo kaštanu. Doplním odpověď. U krmelce poté máme tři kaštany bezvadný. Takže vy, až se nyní pustíte do třetí slovní úlohy, přečtěte, utvořte otázku, spočítejte a napište odpověď.